naše staré dobré místo. Teď jsme tady i my a máme mnohem lepší místo. Jsem tady zas. Vítají vás Minunce Nezletí Ambrosiáry 2021 v Rokycanech. Po příjezdu účastníků jsme se následně rozřadili do ateliéru. Dopoledne jsme se seznámili. Maki. A odpoledne jsme začali pracovat na projektech se svými ateliéry. Večer nás čekal lektor show, na které se mohli vidět bombastická děločísla našich lektorů. Třeba tohodle, tohodle, tohodle a těhle dvou ne. Čau lidi, mě jmenuje Šílený Fizi a vidím tam ještě novýho videa. A dneska vám ukážu vlog za Ambrosiáry. Ztratila se nám jedna účastnice. Neuvěřitelné, co se nám tady stalo. A to je ode mě asi všechno, jestli už nic nemáte. Jo, ještě jsem se chtěla zeptat. Hledáme Kláru Jandovou. Je tady Klára Jandová. Klára Jandová. Není. No, tak asi je to nějaká, nemám, nebo nevím. Takže Klára Jandová není. Dobře, tak. Ale holky, to fakt není možný. Já jsem ji fakt včera viděla s náma na seznamování. Já taky, já jsem ji půjčila 100 a potom hned zmizela. Takhle to přece nemůžeme nechat. Jdeme zburcovat ostatně, něco s tím uděláme.